Před mnou jsou tři kamiony, které jedou 50, takže mám spoustu času koukat do kamery a něco vám povyprávět, tak jdem na to. Zdar, tady Staroda, vítám u pondělního videa. Říkal jsem si, jestli ho mám točit, ale nakonec jo. Už jsem tohle téma měl v hlavě minulý týden, ale nějak nedopadlo, protože čekalo na dnešní den, jo, protože se mi hned připomnělo ze dvou různých směrů a už to fakt musím jakoby ze sebe dostat. Ty dva směry jsou respekt, ale zároveň volební program ano, takže proto ten titulek a proto ty kojenecké ústavy. Takže jdem si o tom něco říct. Teďka víkendu ano vyhlásilo svůj volební program. Konečně mají program, minulý volby to ani nestihli. Trošku upravím. Minulé to ani nestihli, teď ho mají docela podrobný. A já jsem se tak na něj jenom mrknul, protože mě zajímalo, jak to zpracují, a protože se psalo o tom, že chtějí zrušit ty ministerstva. A našel jsem tam jednu zajímavou věc. Trošku k tomu programu, oni tam chtějí zrušit ty ministerstva, což takhle jakoby zní, že zrušit ministerstva, že jsou jako nějaký drsný, ale oni chtějí zrušit lidský práva a vědu a výzkum, což se dá pochopit, protože ta agenda nemusí zmizet a bude řešit někdo jiný, takže jako s tím víceméně se dá i souhlasit. Pak chtějí zrušit ministerstvo životního prostředí nebo sloučit se zemědělstvím. Já nevím, no. Vzhledem tomu, že zrovna v tom mým oboru, kde hodně to ministerstvo životního prostředí řešíme, jakoby, že by jako ušetříš jeden úřad, ale ten druhý musíš jednou tolik napouknout, jo, takže nevím, jo. Ten senát, že chtějí udělat jednokolový volby, a ne dvoukolový, to je taky, to jako zní docela rozumně. Pak chtějí snižovat daně, to zase byla kritika z ODSky, že teď seděli ve vládě, zvyšovali daně a teď je chtějí zase snižovat. To jsou ty klasický keci kolem těch programů. No ale to je všechno jedno, jo. Ten program se jmenuje, nebo mají jakoby slogan pro ty volby, mají teď nebo nikdy. A to je hodně úsměvný, protože co se týče těch kojenců a ústavů, tak to teď už měli a pěkně se na to vysrali. Takže o tom si jdem něco říct. Doplnění pro ty, co nečtou titulky ve videu, já jsem tam chtěl dát titulek, já jsem zapomněl říct důležitou věc, že ano, má v programu zrušení kojeneckých ústavů, proto o tom budu mluvit. Takže tak. V srpnu, možná jste to zachytili, vláda projednávala návrh zákona, který by jakoby nastavil rušení kojeneckých ústavů. A vláda to neschválila, jediný, kdo hlasoval pro, bylo ČSSD. A ty ostatní, úplně škoda, že jsem nenašel podrobnosti, zkoumal jsem to, nenašel jsem. Ale ty ostatní pro to nehlasovali, buď se vzdali a tak, včetně třeba KDU ČSL, jo, což je docela mrzoucký. Jo, ale ano, taky prostě pro to nehlasovali a přitom to vychází vlastně ze strategie vládní, která byla schválená už v roce 2012. O tom, že se budou rušit kojenecký ústavy, který měl být už rušený v roce 2016 a tak. Teď ten návrh zákona byl o tom, že se to má rušit až do roku 2022, za 5 let vlastně, no za 4, když to tak jako nebudem co přehánět. A že by se postupně začaly ty ústavy rušit, jo. Ty důvody, proč to neschválili, ty vole, to je fakt k smíchu, jo. Ten jediný, o kterém se psalo, tak já nevím, jestli to je chyba novinářů, nebo jsou tak blbí prostě ty, co to obhajujou. Třeba ministr zdravotnictví. Ty důvody jsou takový, že prostě ty ústavy těm dětem zajistějí tu zdravotní péči, co potřebujou. Ty vole, malí děti, takhle narozený, dobře, potřebují zdravotní péči, ale jakoby jak často? Jednou, dvakrát za rok? Ale místo toho dennodenně potřebují prostě nějakou tu lásku a péči, že jo? Takže argument z paty, klasika. A ten další důvod, který aspoň dává trochu smysl, jo, který jsem se spíš pak dočel v článkách, že to spíš ty lidi z těch ústavů komentují a jakoby to se musí respektovat, je to, že prostě když se teď nastaví nějaký zákaz, tak musí fungovat i ta infrastruktura pěstounská tak, aby, že když se ty ústavy zrušily, tak kam pak ty děti, že jo, půjdou. Jo. Takže prostě, že by to organizačně prostě nešlo zařídit, jo. Má se to řešit, že buď pěstouni, anebo se má podporovat, mají se podporovat ty rodiny, které prostě ty děti se chtějí zbavit, tak aby nemuseli se jich zbavit. Jo, že to vyjde to levněji, no to teď se dostanu k těm důvodům pro. Ale ještě k tomu proti, takže to chtějí zrušit z těch důvodů. A třeba, že se nestihne nastavit ta infrastruktura. Ale to je prostě hovadina, to je stejně jako teďka, MŽP, že se je zákon, že skončí skládky 2024, že se nebude skládkovat už. Nebo jako bude se úplně minimálně skládkovat jenom ty nejzásadnější odpady, jo.
Taky prostě je, to bylo velký halo a taky se může říct, tyhle, na to nemáme infrastrukturu spalovny třeba, že by se museli stavět, což taky je trn v oku hodně lidem. Ale prostě se ten zákon schválí, protože to nastavuje nějakou vizi, nějaký směr a zrovna u nějakých skládek je to ještě relativně jedno, ale u těch dětí, ty vole, tam každý rok je prostě promarněný, to je fakt smutný, no. No a důvody proč? Teda, jo. I kdyby člověk si to myslel jenom tak z fleku, tak už to stačí, ale ještě jsou prostě moje validní důvody, jo. OSN nás do toho tlačila. Jsme poslední ve střední Evropě nebo v Evropě, kdo ty kojenecké ústavy má, prostě tenhle komunistický relik. Je spousta studií o tom, jak to těm dětem prostě úplně ničí životy. Jo. Konkrétně nějaký studie ukazují, že prostě ty děti, které vyrostou v těch kojeneckých ústavech, tak mají snad dvakrát nebo víc větší šanci, že spáchají nějaký trestný čin. Jsou prostě úplně patologicky jako takhle na tom špatně. A prostě ten trend je úplně, úplně někde jinde. Jo. A fakt ty. No já se k tomu ještě dostanu, jo. Nebo dostanu, já už jsem u toho, jo. To mám tady nadepsaný jako osobní, jo. Mě to, co mě k tomu vrátilo, totiž je teďka dopis jenom, co psala nějaká paní do Respektu, protože reagovala na článek, který byl minulý týden právě. O tom, jak když byli někde, když byla ještě ve škole, jak je jejich paní učitelka vzala jakoby na exkurzi do kojeneckého ústavu. A já jsem si to jen četl a mě úplně z toho bylo smutno, jo. Jak tam ona píše o tom, jak ty děti tam prostě, jak viděli za sklem ty děti v postýlkách, který tam všichni brečeli, prostě natahovali ruce. Jo, když byli mezi nima na zahradě, tak se ty děti prostě za nima běhali a chtěli se s nima objímat a dotýkat prostě a úplně žadonili o to. A pak se jich ptali, ty, co už měli mluvit, tak se jich ptali, jestli si je vezmou domů a tak. Ty vole, jako jen o tom mluvím a už nic toho je zase prostě to. Jo, pro mě je to nějakým způsobem prostě docela jakoby zásadní téma, nevím, nebo vím, proč tuším, jo. Já prostě... nebo takhle, když to vemu fakt osobně, jo. Ale ne, nějak drsně, jo. U nás v rodině se ty dotyky asi zase taky tolik neřešily, jo. Jako, nevím. Jo, když to vidím, nebo nevidím nikde jinde, jo. Ale prostě já jsem vyrost, možná to byl nějaký jeden zážitek s tím. Že jsem nějakým způsobem vždycky... to užil potom jako zaujmout, nebo jakoby, jak to tady mám, snaha se zavděčit. Jo, a to bylo už ve škole, a potom na vejšce a tak. A furt jsem dělal něco jakoby pro ty rodiče, že jo. A jsem jí tím poháněný teď, jo, že se snažím zavděčit jiným lidem a tak, a je to něco, co mě jakoby definuje. A já jsem si prostě dovodil z toho, z těch dalších zážitků s mýma dětma, že to je právě v tom, že jsem neměl třeba dost té pozornosti, nebo tak, jo. Ale to je přitom, jsem měl prostě v pohodě jakoby dětství a rodinu a tak, jo, a na to nemůžu říct špatného slova. A když si pak představím, ještě když to teda extrapoluju do těch dětí v těch chronických ústavech, který to nemají vůbec, tak to je úplně šílená představa pro mě. Já to prostě, mě to fakt jako tíží dost, no. Jo, a funguje to třeba i u mě tak, že jsem docela citlivý jakoby na brečení dětí. Ale já jsem jenom na jeden specifický plášť toho dítěte, já to prostě poznám z těch dětí, u svých, u cizích a tak. Jo, že kolikrát ty děti brečejí z důvodu, že má hlad, jo, nebo prostě má, chce i tu třeba pozornost, jo, nebo jsou to už taky vynucený pláče, co dělá teda starší, že jo, náš kluk, který prostě jenom takhle jakoby nás sám chce nějak manipulovat a tak. A to mě všechno nechá relativně kladným a úplně to jakoby neřeším. Ale jakmile slyším plášť dítěte, který je prostě jakoby zoufalý, a chce prostě tu mámu v tom kočárku, nebo prostě kdykoliv. Nebo i teda ty naše, já proto pak za ním jdu. Když slyšíš úplně ten citerivnej pláč tohodle, tak to je prostě úplně, to mě úplně vždycky strašně drásá. Jednou jsem takhle musel zkroutit z jednoho obchodu, kde jsem to takhle zažil, to fakt bylo špatný. Naštěstí, to mám už se blížím k závěru, jo, zase kratočký video dneska. Naštěstí to ty ústavy řeší kraje sami. Jo, že není potřeba, teda ten zákon nakonec nebude snad tolik, jo, že ty kraje to ruší sami ty ústavy. A v popisku máte odkaz na dobrý článek, kde jsou jednotlivý kraje pojmenovaný, jak to řeší. Některý víc, některý míň a hejtmani se vyjadřují. Že prostě ty kraje to řeší sami od sebe a vidí, že to je špatně. Ty vole, potřebujeme tu vládu vůbec? Jo, ještě, že ty kraje jsou. Takže to je jakoby to východisko z toho, jo. A co chci právě říct na závěr, jo. Ty vole, já jsem to neřekl. Tak je to taková pointa. No je to pointa návrat k tomu programu toho ANO, no. To já tam dám nějaký titulek. Už tam byl, teda tím pádem. Protože ANO v tom programu má do p***.
Protože ano, má v tom programu ty vole, že zruší kojenecký ústavy, že jo. Teď nebo nikdy. A teď měli ve vládě ten zákon, že se zruší kojenecký ústavy a oni to tam nedají, protože už v té době byl určitě program v tisku. A oni radši ty vole si to dají do toho programu, místo toho, aby to reálně udělali, tak si to radši dají do programu, aby s tím mohli prostě machrovat. Jo, takže vlastně se kšeftuje, prostě kšeftuje se takhle s dětma výměnou za jednu větu ve volebním programu. A to je fakt umáč. Jako to ať si strčí prostě někam do prdele asi. No, a to je všechno. Já víc komu asi nic moc neřeknu. Takže díky za pozornost. A snad u nějakého pozitivnějšího videa se uvidíme zítra nebo tak. Tak, čau.